Tak jo, čau lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska je tady Zkus se nesmát challenge. Takže už to tady mám i připravený. A vlastně mám tady citron. Takže pokud se zasněju, tak budu teda jíst citron. Takže jdeme na to. Natáčím to teda přes Mobizem. Ese amor llega sin esta manera, no tiene la culpa. Caballo de la sabana, bambolea. Ich bin dein Vater. Back sucking. Tak jo, teda dostal jsem se, takže si tady vezmu nějaký citron. Já mám teda citron. Uje. Fuj, tak co. Tak. They do not call me Jumpman. Ale. Jumpman for a reason, nigga. Fountain to watch as people One of the best baseball conferences in the nation. Hi, Brittany. Oops. Sorry. What? Why is you running your mouth? What's up? Something. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
já jsem si teda zasmál, takže další citronek. Si dám nějaký tady menší. Takovýhle, jakoby, já jsem si tady i pár vykrájel, jen takhle malinký. Takže si vezmu ten malinký, ale vezmu si 2. Fuj. Tak, jdeme dál. Tak. Špičky jsou vždycky nejhorší tady. Tady ty špičky. Je to prostě špička, to je vždycky nejhorší. Tam prostě to je nejvíc kyselý vždycky. Tady to zrovna bylo sladké. What the fuck did I just saw, man? Oh, hell nah! Tak jo, takže to bude konec teda i pro nás, pro moje video. Mám to teda nějakých 7 minut, kde jsem to teda i stopoval a jedu tady citron. A ještě si teda vezmu jeden, ten mám velký, aby to byla pořádná challenge, protože jsem se tam moc nesmál. Nevím, no, zrovna jsem chytil nějakou blbou, kde prostě tam jako mi nepřišlo nic moc vtipný. Když jak mi napište do komentářů, čemu vy jste se třeba zasmáli. Já teda si tady vezmu ještě tady ten velký kus citronu, aby to fakt byla nějaká challenge. A to takhle celý. Tak to není. A to tak to není taky celý. Fuj, daj se. Tak to není. Tak to není. Fuj. A tady to by bylo opravdu už všechno. A zatím